Budeme číst ještě druhé čtení z Jakubova listu, list Jakubův, 4. kapitola. Jsme teda teď v tom, že probíráme tu, nebo téma těch našich kázáních je praktická víra a procházíme list Jakubův a na dnešní neděli připadla 4. kapitola, která je taková plná výzev. Já jsem jako kazatel nechtěl si tady tu kapitolu vzít, protože je taková hodně jako drsná a těžká, tak jsem rád, že dneska tady máme hostujícího kazatele Petra Vaďuru, který se toho ujme a tímto ho tady vítám, jeho manželku. A takže jsem rád, že nemusím na tu 4. kapitolu kázat já. Uslyšíte to. Když jste si to četl dopředu, tak víte, že jsou tam takové velké výzvy, tak pojďme se s tím nějak poprát a pojďme to se do toho pustit. Odkud jsou mezi vámi boje a sváry? Nejsou to právě vášně, které vás vedou do bojů? Chcete mít, ale nemáte. Ubíjíte a nevražíte, ale ničeho nemůžete dosáhnout. Sváříte se a bojujete. A nic nemáte, protože neprosíte. Prosíte sice, ale nedostáváte, protože prosíte nedobře. Jde vám o vaše vášně. Proradná stvoření. Což nevíte, že přátelství se světem je nepřátelství s Bohem? Kdo tedy chce být přítelem světa, stává se nepřítelem Božím. Či myslíte, že nadarmo je psáno, Bůh žárlivě touží po duchu, kterého do nás vložil? Mocnější však je milost, kterou dává. Proto je řečeno, Bůh se staví proti pyšným, ale pokorným dává milost. Podřiďte se tedy Bohu. Vzepřete se ďáblu a uteče od vás. Přibližte se k Bohu a přiblíží se k vám. Umyjte si ruce, hříšníci, a očistte svá srdce, lidé dvojí tváře. Bědujte, naříkejte a plačte. Váš smích ať se obrátí v pláč a vaše radost v žal. Pokořte se před Pánem a on vás povýší. Bratři, nesnižujte jeden druhého. Kdo snižuje nebo odsuzuje bratra, snižuje a odsuzuje zákon. Jestliže však odsuzuješ zákon, neplníš zákon, nýbrž stavíš se nad něj jako soudce. Jeden je zákonodárce i soudce. On může zachránit i zahubit. Ale kdo jsi ty, že odsuzuješ bližního? Tak já poprosil Petra, aby přišel a vyřídil nám, co mu Pán Bůh položil na srdce. Tak já předně chci poděkovat za uvítání a za to, že jste mě pozvali. A když Milan mi řekl ten text, tak jsem se upřímně vylekal a vzpomněl jsem si na divadelní hru Petra Handkeho, nositele Nobelovy ceny za literaturu letošního. Ta divadelní hra se jmenuje Spílání publiku. Jo. Prostě tam nadávají publiku. No. A říkal jsem si, no, tak to si mě pozvali, abych tam nadával. Tak prosím vás, nekamenujte mě, já za to fakt nemůžu. Nobelovku za to nedostanu. Já dost často přemýšlím nad tím, proč si tak moc ubližují lidé, kteří se vztahují ke spasiteli, jehož dílem spásy je to, že se vydal za druhé, že se obětoval za druhé. Tak oni následují tohoto spasitele, následujeme, a proč máme tak vysoce vyvinutý smysl pro to si vzájemně ubližovat? A dosáhli jsme v tom skutečného mistrovství, takže by se od nás mohli ostatní učit, protože oni to tak dobře neumí. Tak nad tím přemýšlím. Stačí se podívat do církevních dějin. Církevní dějiny vlastně jsou pouze dějiny hádek, sporů, intrik, vylučování, oddělování, proklínání.
vymezování se vůči druhému a jsou to dějiny náboženských válek. Tam najdete sice občas i něco pozitivního, jakože třeba byl založený nějaký řád, který se o něco pěkného staral, nebo tak, tak to tam taky je. Ale kdybychom to měli vzít percentuálně, tak určitě 3/4 z těch církevních dějin se budou týkat těch sporů, hádek, válek. Já jsem nedávno četl román Tibora Dériho, maďarského spisovatele, Žezlo a mitra o svatém Ambrožovi, a on tam líčí teologické spory, které probíhaly v církvi koncem 4. století. To je v době, kdy už církev byla oficiálně uznaná a císařové už byli křesťani. A Ambrož tam vystupuje jako obránce pravé víry a Derry tam má takovýto úryvek, to vám přečtu schválně. Jako houby po dešti začaly se v Miláně objevovat nejrozmanitější sekty, z nichž si připomeneme jen manichejské vyznavače ďábla, iniciány, kteří si říkali čistí a upírali církvi právo odpouštět smrtelné hříchy, eunominiáni, kteří přisuzovali Božímu synu podobu člověka a ne Boha, makedoniáni, kteří popírali božství Ducha svatého, fotiniáni a mnoho dalších sekt nevyslovitelných jmen. Nejnebezpečnější ze všech však byli ariáni, kteří sice existenci svaté trojice nepopírali, Boha Otce však stavěli nad syna a syna zase nad Ducha svatého. Hlásali, že jsou všichni tři ze stejné hmoty, že však syn není stejné podstaty s otcem, pročež nelze jeho nepomíjivost nijak srovnávat s věčností otce. Konec citátu Tibora Derryho. Vůbec netuším, co ty jednotlivé sekty, co ty skupiny, co byly zač, ariáni, ano, to, ty jsou slavní. Tenkrát se nějak podařilo zachovat v církvi jednotu, mimochodem taky zásluhou biskupa Ambrože, který byl dostatečně tvrdý na to, aby to prosadil, ale té jednoty se dosáhlo právě jen použitím násilí, státní moci, vyhnanství, v mnoha případech potom nešlo vlastně vůbec o teologii, ale o to, kdo bude mít vliv a moc. Jsou naši předkové, tak je dobré to vědět. V dalších staletích, jak víme, docházelo k novým sporům a hádkám, bojům a velmi často, no co velmi často, vždycky byla ve hře Boží pravda. Všichni se zaštiťovali Boží pravdou. Jenže na čí byla straně? No a co vlastně je Boží pravda? Na první pohled je to jasné, Boží pravda je to, co? No. Co si myslí Bůh? Blbost, přece já nemůžu říkat, co si myslí Bůh, ne? To nejde. Tak jak věci vnímá Bůh? No to je stejně nesmyslná výpověď, jak věci vnímá Bůh. To já přece nemůžu vědět. No tak dobrá, tak zkusme nějak jinak, usnadníme si to. Boží pravda je to, co je zapsáno v Biblii. No, to s tím všichni můžeme souhlasit. Problém je ovšem s tím, že většinu z toho, co je v Biblii napsáno, stejně musíme interpretovat, že? Pokud to neděláme a čteme Biblii prvoplánově, říká se fundamentalisticky, tak pak nejíme vepřové, světíme sobotu, kamenujeme čarodějnice a tak dále. Mimochodem, to se pořád děje. Že jsou křesťané třeba v Africe, kteří takto čtou Bibli, a četl jsem někde, že v kteréhokoli africké zemi je ročně ukamenováno 2000 čarodějnic. Tak to není úplně asi dobrá věc. Takže s tou pravdou je to velmi ožahavé, s tou Boží pravdou. A s pravdou, s tím velkým P, je to ještě ožehavější. A to jsem na vás vymyslel takový příklad. V letech 1933 až 1945 vládl v Německu nacionální socialismus. Jehož součástí byla nenávist vůči židům a důsledkem bylo vyvražďování židů. To byla tehdejší státní pravda s velkým P, kterou hlásal vůdce
Objevovala se ve filmových týdenicích, v tisku, učila se ve školách a bohužel kázala se také v církvi. A tahle ta pravda znamenala, že Židé byli nejprve zbaveni všech občanských práv a posléze byli vyvražděni. Takže ještě v březnu a v dubnu roku 1945, kdy už bylo naprosto jasné, že je Německo poraženo, tak Židé byli stále vražděni na pochodech smrti a v koncentračních táborech v souladu s touto pravdou nacionálního socialismu. A pak přišel 8. květen, podepsali kapitulaci a náhle, jako mávnutím kouzelného proutku, nikdy nikdo v Německu Židy nezabíjel. Co se stalo s tou nacionálně socialistickou pravdou, že Židy je třeba zabít? Kam se poděla? Jak se to stalo, že celý národ najednou změnil své smýšlení? Ukázalo se, že pravdu s velkým P lze docela snadno změnit. Že z nacistů se mohou stát demokraté. A ze Židů pod lidí, bez občanství a bez práva na život, ze dne na den, opět byli plnoprávní občané Německa. Něco podobného, ne tak ostře, samozřejmě, proběhlo v roce 1989 u nás. Václav Havel byl až do 17. listopadu disident persona non grata, v prosinci byl zvolen prezidentem. Co se stalo s pravdou komunistů? Prostě ji vyměnili. Může se to stát i nám? Může se i tohle stát i s boží pravdou? Už jsem v církvi dost dlouho, a takže jsem viděl, jak mnozí charismatici vyměnili svou charismatickou pravdu za liberální pravdu, evangelikálové za katolickou, horliví metodisté za ateistickou. Prostě nevěří, přestože věřili a byli velmi horliví. Tak si říkám, jestli jde skutečně o pravdu, anebo o něco jiného. A myslím si, že jde dost o něco jiného. Nakonec Jakub nám to říká. Odkud jsou mezi vámi boje a sváry? Nejsou to právě vášně, které vás vedou do bojů? Doslova bychom to mohli přeložit. Jestli pak ty boje a sváry nejsou odtud z vašich rozkoší, které vedou boje ve vás uvnitř. To je zajímavé, že boží pravda tady vůbec není ve hře. Že jo? On vůbec nemluví o boží pravdě. Ve hře je to, že je to baví, že je to uspokojuje. To je rozkoš, no to je něco příjemného přece, ne? To slovo vášně je takové blbé, to asi není úplně nejlepší překlad, ale to slovo rozkoš, to už nám něco říká, dělá vám to dobře. Když se Jakub ptá, odkud jsou tedy ty sváry a nezhody, tak neřekne, že z moudrosti z hůry, jako darovaná boží pravda, navzdory ovšem tomu, co říkají ti lidé, protože oni by to samozřejmě takhle nikdy neřekli, že je to baví. Oni naopak jsou přesvědčeni, že podle písma my máme pravdu. Jakub odhaluje, že války a boje mezi těmi křesťany, ale posléze i mezi národy, zeměmi, pramení ze dvou skutečností. První je to, co už jsem říkal, prostě nás to baví, je to vzrušující, zajímavé. Ale ta druhá věc, ta je podle mě ještě vážnější. Pramení z neklidu a z nevyrovnanosti nás, lidí. Protože my nejsme lidmi vyrovnanými. Máme to v sobě. Je v nás válka, zuří v nás boj. A za vší zbožnou řevnivostí, rivalitou a nenávistí jsou vlastně jenom problémy, které máme sami se sebou. Tuhle myšlenku rozvíjí Jakub ve 2. a 3. verši. Říká, toužíte a nemáte.
zabijte a horlíte a nemůžete dosáhnout, myšleno toho, co chcete. Bojujete a válčíte a nemáte, protože neprosíte. A když už prosíte, nedostáváte, protože špatně prosíte, takže ty prosby utrácíte ve svých rozkoších. Doslovně přeloženo zase. Takže Jakub říká, že všechny ty spory v církvi, rozbroje a štěpení jsou vlastně slepou uličkou toho, po čem člověk skutečně touží, tak stejně nedosáhne. Jiří Mrázek ve svém výkladu k tomu podotýká, a protože Jakub mluví ke zbožným, tak i hned dodává, vy se samozřejmě modlíte, ale špatně. Vy modlitbu utrácíte zase jen na tu svou svárlivost, která vám dělá tak dobře. Takže vzniká otázka, po čem to tedy člověk touží a maskuje to těmi náboženskými sváry a tím bojem za pravdu, o co mu vlastně jde? Odpovědí asi by bylo mnoho, já z toho vyberu jenom něco. Ve skutečnosti člověk touží po přijetí. Toužíme potom, abychom byli druhými přijímáni, milováni, abychom byli přijímáni a milováni nějakým společenstvím a pokud to jde, tak taky Pánem Bohem. Jenomže v cestě nám stojí spousta překážek, které bychom mohli nějak charakterizovat možná jedním slovem, sebestřednost a její projevy. To jsou překážky, které jsou v nás, v naší osobnosti, které způsobují, že prostě s těmi druhými lidmi pořádně žít neumíme, že na sebe narážíme a že vlastně neustále prosazujeme nějak sami sebe. Jakub tam mluví něco o světě, tak jsem nad tím přemýšlel, že vlastně Ježíš v Janově evangeliu, když říká, co je svět, tak říká, že to jsou ty žádost očí, žádost těla, pícha života. Že svět to není jenom nějaký systém někde venku, ale myšlení světa je vlastně myšlení egocentrické, sebestředné. To je to, co je tím největším problémem, který souvisí s tím, že nemůžeme dosáhnout. A kde se to vzalo? Takhle, co jsme zdědili v genech, je naši předkové, otcové, matky a dědové a babičky byli sebestřední. A ještě, já to říkám teďka jemně sebestřední, ale tam je spousta jiných patologických věcí, které jsme zdědili a které se projevují v těch našich vztazích. Na mnohem se podepsali naši rodiče, letčím z nás poškodila škola, ve které jsme byli. Zažili jsme třeba šikanu, manipulaci, sexuální zneužívání. Mnozí jsme prožili náboženský nátlak a vydírání a mnohokrát byla pošlapána naše důstojnost a zlomena naše lidská hrdost. A tak se bráníme, budujeme si své ego na úkor druhých, vymezujeme se proti druhým a třeba i ve jménu nějaké té pravdy s velkým P, nacionálně socialistické nebo křesťanské, ono v posledku je to vlastně jedno. Kopeme kolem sebe, abychom měli víc prostoru a moci. A nebo naopak jsme submisivní a tak se stáhneme, podřídíme a třeba velmi pokorně manipulujeme s druhými, aby si toho nevšimli. To je těžká věc. To, co ten Jakub tady říká o té slepé uličce naší touhy, to je vlastně velmi důležitý komplex psychologických, sociologických a já nevím, jakých okolností, s nimiž ale si musíme nějak poradit. Je nějaká cesta, jak to zastavit? Tak snad ano, doufejme, že ano. Podle mě jsou tady dvě důležité věci, dvě skutečnosti, které stojí jako podmínky řešení. První je sebepoznání. Já to prostě musím u sebe odhalit, já to musím pojmenovat. Já si musím uvědomit, co jsem zač. No a druhá podmínka,
Trošku nahlédnout tu Boží lásku. Trošku nahlédnout, o co šlo Ježíši, když tady byl na tomhle světě a jakým způsobem se projevoval vůči těm egocentrickým, sebestředným lidem, kteří byli kolem něj. Možná, že bychom měli přemýšlet nejprve nad tou první skutečností, kdo jsme. Pravda o nás. Tak když jsme slyšeli toho Marka 7, pro mě je to text, který považuji za naprosto klíčový. Jedno ze základních odhalení, které nám písmo zprostředkovává o nás samých. Protože říká, že v našem srdci, v mém srdci, jsou zlé myšlenky, smilstvo, loupeže, vraždy, cizoložství, chamtivost, zlovolnost, lest, bezústnost, závistivý pohled, rouhání, nadutost a opovážlivost, což znamená drzost nebo bezostyšnost. Všecko tam je, je tam potenciál k tomu, je tam schopnost tohleto udělat. My nemusíme ani jednou v životě scizoložit. A přesto jsme potenciální cizoložníci. My nemusíme být chamtiví ve svých vztazích k penězům, k majetku. A přesto v nás ten potenciál je a může se stát, že v důsledku nějakého impulzu, nějakých životních okolností, něčeho, se to prostě objeví a projeví. A my do toho spadneme. My můžeme žít 60 let jako ctnostní lidé a potom se můžeme začít chovat jako gauneři. Takže ta skutečnost, kdy člověk toto nahlédne, kdy je schopen nějak rozpoznat v sobě, ne ve vás, v těch druhých, ale v sobě potenciál k tomu zlu, nás vede k obrovské pokoře. K tomu, aby si člověk uvědomil, že vždycky ten míček je na jeho straně. Lze dosáhnout pokoje, lze dosáhnout nějakého řešení v tom, aby tyto skutečnosti v mém životě nedostávaly průchod. Naopak, abych byl schopen s nimi pracovat natolik, že mi nepolezou do mých mezilidských vztahů. Tak Jakub má tento recept. Očistěte ruce, hříšníci, říká křesťanům, to znamená, že to říká nám, a posvěťte srdce rozpolcenci. Bědujte, naříkejte a plačte. Vaše veselí, ať se změní v nářek, vaše radost v zármutek. Pokořte se před Pánem a vyvýší vás. Zkusím to nějak parafrázovat, posuďte, jestli v Jakubově duchu. Stichněte a buďte k sobě pravdiví. Jakub ty adresáty nazývá slovem, které není úplně běžné, zní v řečtině dipsychos. Di jako dvoj, psychos jako duše. Dvojdušní. Jsou to rozpolcení lidé. My jsme rozpolcení lidé. My jsme dipsychos, každý z nás. Jsi dipsychos? Ano, já jsem dipsychos. Tak a teď v čem jsme dipsychos? Se to strašně líbí, to slovo. Na jednu stranu patřím Bohu, ano, hlásím se k tomu, ale na druhou stranu já patřím světu, ďáblu a sobě. Jsem rozpolcený, neustále jsem rozpolcený mezi těmi dvěma entitami. Já vyznávám Krista, ano, který zemřel za mého bratra, kterého já v zápěti urazím, pomluvím, dehonestuju, vyloučím, vyhodím, vyřadím. Jsem vlastně pokrytec. Dipsychos to znamená, jste pokrytci. Pokud to nepřiznáváte, že jste dipsychos, tak jste pokrytci, protože vytahujete na světlo jenom tu jednu část, tu, která se vám líbí, která se líbí těm druhým, která vypadá dobře, zbožně, ctnostně, já nevím jak. A tam tu druhou, tu pěkně schováváte pod pokličku, jenomže ona tam je a ona nás ovlivňuje. S tím se nedá nic dělat.
O tom ví něco naše děti, že? Protože v rodině se to prostě neututlá. Tam nejsme dipsychos. No taky jsme, ale je to hodně pitomé, když ten táta se chová jako alfa samec a v zápětí se zbožně modlí. Jo? Ale v té modlitbě nevyznává to, že se předtím choval jako blb, jako alfa samec. Dipsychos. Děti to vidí a řeknou si, no, tak na co si to tady hrajeme, ne? Chybí nám vlastně opravdovost. To je těžké. Opravdovost, my vlastně to děláme tak, protože si s tím třeba taky nevíme rady, nemyslím si, že je v nás nějaká zlá vůle, že chceme podvádět druhé lidi, sebe, Pána Boha a tak dále. Nevíme si s tím rady. A tak jako se snažíme dosáhnout té kvality, té zralosti, pokud možno vnějšími kosmetickými úpravami, tak to potom má takový výsledný efekt, že se třeba tváříme zbožně nebo chováme nějak zbožně někde v nějakém zbožném prostředí, nebo třeba klademe důraz na sexuální čistotu, vesměs teda jenom verbálně, protože vevnitř jsme, jací jsme, nebo klademe důraz na nějaké výkony náboženské, takže se postíme, modlíme hodiny, nebo na okázalé projevy přítomnosti Ducha Svatého, nebo na svou pravověrnost a bibličnost, protože v Bibli se říká a my na to klademe důraz. Jenomže to nás neproměňuje zevnitř. Ale umožňuje nám to útočit na ty druhé, kteří nejsou tak sexuálně čistí, nebo to neumí tak zamaskovat, nejsou tak výkonní ve zbožnosti, nemají ty projevy Ducha Svatého, jaké si představujeme, nejsou třeba tak pravověrní a vidí věci jinak. No tak je můžeme pěkně odsoudit. A tím potvrzujeme vlastně to naše chabé ego, které je takové zraněné a potřebuje, aby bylo potvrzováno na úkor někoho druhého. A tak už asi jste taky viděli, jak tyhle ty důrazy na ty vnější věci po desetiletích najednou spadnou. A tak vidíte ty bývalé charismatiky, kteří žijí prostopášný život. Na ty, co hlásali, vidíte ty, co hlásali sexuální čistotu, jak dneska upadají do promiskuity. Protože prostě to nebylo v nich. Nebylo to pravdivé, nebylo to autentické, nebylo to to, co je člověku darováno. Bylo to to, k čemu se vzepjal výkon. Jenomže sportovci by nám mohli říct, že vrcholného vypětí ve sportu můžete dosáhnout jenom krátkodobě. Asi nejdýl to je v maratonu, ne? Nebo možná nějaké fotbalové utkání, to trvá ještě možná díl, já nevím, já to neznám. Ale nemůžete trvale žít ve vypětí. To prostě nejde. A tak ten Jakub tady říká, tak posvěťte srdce. Co to je? To je takové zbožné, tak jste už hákliví na tyhle zbožné řeči, na ta kliše, která nikdy vlastně vás nepustí dovnitř. Tak to zkusme nějak přeložit jinak. Posvěťte srdce znamená odhalte to, otevřete to, řekněte to Pánu Bohu, co v sobě máte. Řekněte mu, co tam je v tom vašem nitru. Plačte nad svou neláskou, nad svou pýchou. Vylévejte nějak před Pánem Bohem to své sobectví. Škrtněte si ty své výkony, rezignujte na ně a přijměte fakt, že vás Pán Bůh miluje a přijímá takové, jací jste. Že to je prostě základní východisko, které není jenom na začátku někde, kdy člověk Pána Boha hledá, ale které je i na konci, když člověk umírá, tak nám nezbyde nic z těch našich masek. Prostě on nás bere takové, jací jsme, anebo nás prostě nemůže vzít vůbec. Tak mu to řekněte. Vždyť ho stejně nemůžeme obelhat. A taky součástí toho je přijetí faktu, že nejsem lepší než druzí.
A že i když ti druzí mi lezou na nervy a chovají se jinak, než si představuju a nechávají ve dřezu špinavé nádobí a neuklízí po sobě záchod a já nevím co všecko, že to neznamená, že já jsem lepší a že mám právo je soudit, škatulkovat, umisťovat někam do nějaké kategorie. Tady v Jihlavě si můžete udělat test, vy máte krásné zkušenosti, zborové zkušenosti, váš zbor zažil lecos, co by vám druzí mohli závidět. Jak jste se stavěli, jak se stavíte k těm, kdo měli a mají jiné pohledy na duchovní pravdy, než máte vy. Vy znáte ty konflikty rozdělení, jak jste v těch krizích reagovali, o co vám tenkrát šlo. Bylo tím hlavním motivem milosrdenství? Protože když Ježíš mluví o dokonalosti, v kázání nahoře říká, buďte tedy dokonalí. Jako je dokonalý váš nebeský otec, tak potom neuvede příklad, který zná velmi dobře písmo a chová se podle písma, to tam vůbec neříká, ale řekne, že ten otec, ta dokonalost spočívá, víte to, v čem? Že nechává svítit slunce na pole toho bídáka zlotřilého i toho člověka spravedlivého a posílá déšť na pole zlotřilého bídáka, heretika, ariána i člověka, který je spravedlivý. A Ježíš řekne, a to je dokonalost, a takový by buďte. V tom je všechno. V tom je všechno. V tom je podstata Ježíšova učení. Všechno ostatní se od toho odvíjí. Je to vlastně i Jakubův motiv, on tam taky říká, ale větší dává milost. Ekumenický překlad má mocnější, však je milost, kterou dává. Tak to je konec testu Jihlavského sboru. Budeme pokračovat dál v neutrálním povídání. Když se podívám na sebe, musím říct, že v takovýchto testech jsem neobstál. Prostě byl jsem mladý blbej, nebo jsem starý blbej, nevím, ale velmi často mi tu milost zastíní ta pravda. A nebo něco jiného, to jsou ty mé nevyřešené komplexy, které mám v sobě. Takže i v mém životě boj za pravdu a nesnášenlivost tak často slouží jako náhražka autentického duchovního růstu. Je to jednodušší, je to v souladu s mými emocemi, potvrzuje to mé chabé ego, navíc se to dá zabalit do těch náboženských frází, podporuje to mé mesiášské sklony, já jsem nositel a obránce Boží pravdy, která se mnou stojí a padá. Jenomže podle Jakuba duchovní růst předpokládá především unést vlastní slabost a selhání, nebýt nositelem nějaké pravdy. A unést také slabost a selhání toho druhého. Pořád říkám to též, že jo. A on to tam taky opakuje. Takže se snažím u sebe demaskovat ty svoje boje za pravdu a za biblické křesťanství a já nevím, co to úsilí o dosažení duchovní moci, touhu po úspěchu, demaskovat jako věc, která souvisí s mou nezralou osobností. Jsou to náhražky normálního lidského i duchovního zrání. Říkám tomu někdy instantní křesťanství, to jste už asi taky slyšeli, prostě instantní polívka, ne, zamícháte, za 3 minuty to můžete jíst. Instantní křesťanství, to je taky nějaká modlitba nebo čurimuri fuk, něco se udělá a ono je to hotový. A ono to hotový není, že jo. Po té polívce vám taky je tak maximálně špatně. Tak a ještě pokračujeme přemýšlením nad křesťanskou zralostí. Už se pomalinku chýlím ke konci, ale tohle myslím, že je velmi důležité, protože o tu vlastně v té epištole Jakubově jde. O to jde vlastně v celém písmu a o to jde nám jako lidem, křesťanům. Tak mimo jiné, podle mě křesťanská zralost
je v kontextu s Jakubovou epištolou schopnost zůstat stát a žít, aniž potřebuju druhé k tomu, aby mě potvrzovali. Takže se nemusím vymezovat na jejich úkor a nepotřebuju, aby oni mi říkali, jak jsem dobrý. Je to schopnost žít tak, že druhého člověka nesnižuji svým životem. Jakkoliv, v jakékoliv podobě, v jakékoliv roli. Jakub říká velmi ostře, neurážejte se navzájem, bratři. Jenomže to slovo neurážejte, tam je řecké slovo katalalein, znamená doslova mluvit proti, nejčastěji ve smyslu očerňovat, zhazovat, urážet. Jen krůček od toho je soudit. Předchozí verš říká, že se máme pokořit před Bohem, místo toho my pokořujeme ty druhé. Zralý člověk už to ovšem nepotřebuje. Když jsem začal o těch náboženských hádkách, tak si člověk klade tu otázku, jestli byly náboženské, jestli to tedy je možné, aby člověk, který následuje Krista, bojoval proti druhému člověku, který taky následuje Krista. Aby ho nálepkoval, očerňoval, dehonestoval, soudil a vylučoval ze společenství. Je to možné, protože se to děje. Ale je to možné jenom tehdy, když mu to dělá dobře a jsme zpátky u toho egocentrismu. Cílem našeho života je dosažení plného lidství měřeno mírou Kristovy plnosti. Jaký byl Kristus jako člověk? To už jsem říkal. Byl prostě milosrdný. Ženě hříšnici řekl, žádný tě neodsoudil, ani já tě neodsuzuji, jdi a nehřeš více. Jedl s celníky, hříšníky, s prostitutkami. Byl schopen přijmout celníka a jít k němu na večeři. Byl schopen nést za to následky. A ty následky byly kruté. Prostě zralé lidství je to, že ten člověk ví, proč tady je, ví, jaký je a ví, jak má k těm druhým lidem být, jak se k ním má vztahovat. Je to samozřejmě dlouhý a namáhavý proces, ve kterém mnohokrát selžeme, zklameme sebe i druhé, ubližujeme, ale Jakub tam má nějakou zmínku o Duchu svatém, kterého do nás Bůh vložil a který nás nevede k žárlivosti a nevraživosti, ale k lásce a k pokoji. To znamená, že na naší straně, v tom úsilí, je ta největší síla, která je ve vesmíru, která stvořila svět. To je velmi mocný spojenec. Svět samozřejmě funguje jinak. V té Jakubově epištole je taky řeč o ďáblu, že se mu máme vzepřít. No ale ten ďábel nás ponouká především k té řevnivosti, k tomu zápasit, předstihnout, ovládnout, být první, porazit, zlikvidovat, vyloučit, vyčistit. Tak se mu vzepřete. A podřiďte se tomu milosrdnému Bohu a ten ďábel od vás uteče. Pokud to neuděláme, no tak ta církev zůstane dál. Ona, ta církev brány pekeli nepřebohou snad, věříme tomu. No ale potom se z ní stává místo plné bojů, řevnivosti, souzení, místo plné pokrytectví a hry na něco, co nejsme. A v ní se špatně žije. Člověk se cítí dobře ve společenství, kde je, jak už jsem řekl, přijímán. Protože potom toužíme po přijetí. To věděl i Jakub. Mě by zajímalo, v písmu to není, tak se to nedozvím, nebo jednou třeba u pána, jak to dopadlo v tom společenství, do kterého Jakub psal. Jestli si z toho něco vzali, anebo jestli pokývali hlavičkami a jeli dál močálem černým kolem bílých skal. Jak to dopadne v hlavě, to je, milí přátelé, jenom na vás. A to se třeba i dozvím. To je všechno.